Já jsem mu řekl, bav. A on na to najednou nebyli. Tak jsem rychle mazal ven. Ten je sexy. Jenom trochu smrdí. Ach jo. Zapomněla jsem vypnout čehličku. A sporák? Tak s Pamelou Anderson. Jo. Ty požrádlo. Ten je dežo. Proč nechodíš se mnou? Já jsem víc holohlavej. Kdo to spí?